Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára. Nový video. Tentokrát chci zrecenzovat nebo mluvit o něčem, co mě přijde jako nejzábavnější kartonová stavnice za poslední rok, kterou jsem měl možnost vyzkoušet. Nebo ne za rok, za poslední dekádu. Nebo možná za celý život. V životě jsem se nehrál s něčím tak zábavným, kartonovým, jako je tahle ta věc. Nintendo Labo. Nintendo Labo. Jak asi víte, rok zpátky jsem recenzoval Nintendo Switch jako konzoli. Měl jsem k tomu pár připomínek, pár věcí, které se mi strašně líbily. A jedna věc, která se mi na tom líbila úplně nejvíc, byla hratelnost. Konkrétně jsem recenzoval Zeldu a líbilo se mi, že to není jenom o technické záležitosti, o tom, jaký to má výkonný procesor, displej a tak dále, ale že ta hra vás prostě vtáhne, baví vás a jste schopni se do ní ponořit. A to je to, co se mi na Switchi a na Nintendo obecně líbí nejvíc. Pár týdnů zpátky Nintendo představilo něco, čemu říkají Labo. Vypadá to takhle. Aktuálně vydali dvě verze. Těm stavebnicím říkají Toy-Con. Tady je Toy-Con 1, tam je Toy-Con 2. Toy-Con 1 v sobě má několik, řekněme, objektů, věcí, které si můžete postavit. Toy-Con 2 je změřená primárně na robota, kde si postavíte takového robota, nebo takový batok, který si dáte na záda a pak hrajete v roli robota. A ta věc má strašně nuchu myšlenku. Já vám to ukážu, co je vevnitř. Jestli měli představu. Ono už je jako většinou máme postaveno, ale vaši představu. Vevnitř máte nějaký šňůrky, gumičky, takový jako blejskavý papírky, spoustu hromadu kartonů. Tady už to je pohodně vylámaný, protože s tím hraje můj syn teďka. A ta myšlenka té věci je postavena na tom, že vy Nintendo Switch máte návod, podle který vyjedete, stavíte, a první krok je vůbec jako odsud vylámat jednotlivé dílky a postavit podle návodu třeba piano nebo domeček. Nebo tady mám rybářský prut, jestli ho trochu vidíte. A nebo třeba takové jako motorku, řekněme řídítka na motorku. Tady jsem si už můj syn docela hrál a trošku to vytunil. Čili první fáze této stavebnice je vůbec jako hrát si. Vzít papír, nepotřebujete k tomu nůžky, nůž, nic takového, prostě to nabylámete a podle návodu jedete. Každá ta stavebnice vám zabere desítky minut až několik hodin. Vám jako dospělým dětem pravděpodobně o něco déle, takže třeba to piano si myslím, že dítě tím může zabrat fakt 2 až 4 hodiny podle věku. Já jsem to stavil se synem, který má 7 let, dceři tý jsou 4 roky, ta nám spíš pomáhala s filmováním, ale ještě není pro tohle úplně připravená, ale pro mě se na to bylo úplně jako fantastický. A první věc je, že vůbec ta první fáze, kdy stavíte ty děti, anebo vás baví. Pokud jste dostatečně dospělí na to si přiznat, že vás baví stavit si z kartonu. Já už jsem věku, kdy už si to přiznat můžu. A bavilo mě to, bavilo to celou rodinu, bavilo to i moji manželku, takže jako celá rodina byla ponořená do toho, že jsme stavili. To je první fáze. To je něco, čemu obecně tady říkají fáze make, jo, tvořit. A je to samozřejmě zábavná věc na několik hodin. Ta druhá fáze je fáze play. To znamená, do té stavebnice nějakým způsobem zasadíte tu konzoli. Čili, abych to nezničil. A v podstatě máte tady display. A můžete začít hrát hru. A v podstatě ovládáte tu stavebnici, kterou jste si vytvořili, ty prvky, které v ní jsou, a na tom displeji switche vidíte, co máte dělat. Vždycky to pracuje s těma joyconama, který do toho, do té stavebnice, jak musím, zasadíte, zpravidla jeden nebo oba dva, a oni v podstatě využívají to, že umí vibrovat, mají v sobě gyroskop, takže vědí, jak se natáčí a jak rychle, a mají v sobě infračervenou kameru, takže jsou schopní snímat to, co před sebou vidí, což je strašně chytrá fáze, nebo strašně chytrá věc, jo. Čili ta druhá fáze je jako zábava hraní, můžete chytat tripy, můžete hrát na piano, můžete si hrát s domečkem, nebo právě si změnit motorky, ale to, co je vlastně nejzábavnější, možná ta třetí fáze, která se jmenuje Discover,
nemůžete objevovat, jak ta věc je vněč poskládaná a proč ty věci vůbec fungují. Jo? A já třeba vysvětlím tady na tom Joy-Conu. Ten trik je v tom, že ten jeden z těch Joy-Conů má tady dole sobě infrakameru. Čili ona je schopna sledovat, co se v okolí děje. A ty jednotlivé prvky, které používáte, mají zpravda na sobě takovýhle polep, který se hodně leskne, jo? Hodně odráží světlo. A vzhledem k tomu, že to je infrakamera, tak samozřejmě funguje primárně ve tmě. Takže třeba to piano je kompletně postavené na tom, že používáte tady ty barevné reflexní prvky. Tím, jak hrajete na jednotlivé klávesy, tak oni se ty prvky objevují nebo zajíždějí. A ta infrakamera je buď vidí nebo nevidí a podle toho hraje. To je prostě jako boží, že někdo vymyslel takovou blbost, takový kus kartonu, dal k tomu nějaký polep a udělal z toho dohromady hru, která vás baví jednak tvořit, jednak hrát, ale možná úplně nejzabavnější právě přemýšlet nad tím, jak je to celý poskládaný a jak to možná trochu zmodifikovat. A jako za tohle Nintendo strašně cením. Já doufám, že těch stavnic bude víc, což si myslím, že bude, takže pravděpodobně postupně budete moct dokupovat další a další. Jedna ta stavnice stojí plus minus 1800 korun, takže jako klasická hra. Vystačí vám na 10, možná více hodin, samozřejmě záleží na tom, jak hodně budete tu stavnice likvidovat. Jo? Tady třeba vidíte, že ono si s tím můžete hrát i v rovině, kdy to začnete barvit, polepovat, můžete si k tomu koupit jako polepy, štítky, můžete na to jako zjemně napatlal hromadu vodovek, takže už to vypadá hodně, řekněme osobitě. A je samozřejmě otázka, jak dlouho vám ta hra vydrží, než ty děti zlikvidují, což má asi omezenou trvanlivost. Na druhou stranu, přímo na webu Nintendo si můžete stáhnout v PDF-ku ty jednotlivé mapy těch kartonů, takže možná si můžete sami vytisknout a vyříznout si náhradní díly, což je další zajímavý prvek, který si můžete dělat. Náhradní díly si můžete i dokupovat, tím mám na mysli třeba tady ty unikátní jejich šňůrky nebo prvky, které tady jsou, a nebo to prostě můžete hacknout a postavit si to sami. Viděl jsem i lidi, kteří si dělali díly na 3D tiskárně, proto aby se něco opravili nebo aby to třeba zpevnili, jo. Což je přesně ono. Berete reálnou věc ze života a prostě ji vytuníte, vylepšíte, abyste mohli dál pokračovat v hraní. A to je super. Další věc, která je tady strašně chytrá, je, že ty stavnice mají několik módů, jak můžete používat. Takže jako piano hrajete klasicky na piano a tady máte různý nástavce a podle toho, jaký dáte dovnitř, všimněte si, že se má jiný odrazný plošky, tak podle toho, jaký dáte dovnitř, tak buď to budete hrát s hlasama koček, což není úplně jako fantastický, ale můžete, nebo můžete hrát s klasickým pianem. Tady máte další prvky, které fungují na dotyk, tady můžete zvedat, jestli se nepletu, oktávu nahoru a dolů, když mě opravte, pokud to není oktáva. A tady máte čtecí zařízení, tady můžete vzít papír, vystřihnout si tam profil ryby, kterou chcete použít, nebo kterou chcete hrát v jiný hře, dáte ji tam, ona se ji načte a vytvoří vám novou hru, kterou vám pak dáte do tohohle rybářského prutu, který funguje prostě tak, že tady máte rybářský prut, se chytáte ryby. Rozumíte mi, chytáte ryby a je to fakt zábavný, protože ono jako chytit rybu je sranda, ale když chcete chytit velkou rybu, tak už to fakt musíte umět. A já myslím, že jsem z tohohle pochopil, že se mi to tady to fakt líbí, je to super. V rámci té stavebnice je i to, že tam máte takzvanou funkci garáž. A tam v podstatě můžete začít v principu programovat jednotlivé prvky. A třeba ten switch jako takový proměnit v kytaru. To znamená, vezmete ten ovladač, přes něj natáhnete 6 gumiček a budete to mít jako kytaru. A začnete hrát na tu kytaru a ono to v podstatě převezme ten dotyk na tom displeji a zahraje vám to nějaký tóny nebo akordy. Jo, čili tam se pak můžete dostat do fáze, kdy jedete takovou tu formu if this then that, to znamená, když se stane tady ta věc, něco udělá někde jinde. A už na to můžou reagovat ty joycony, to znamená, můžete říct, když se okno tohle tlačítka, tak zahraj takový akord, nebo když ten infrasenzor něco uvidí, udělej to a to. A tam se dostáváte víc jako do fáze coringu,
Je to už, řekněme, trošku složitější pro malé děti, ale dává tomu úplně jako další rozměr, kdy si můžete stavit úplně s čímkoliv a rozvíjet jednak smysly svoje, ale hlavně dětí samozřejmě. Za mě tahle ta věc primárně určená dětem, kolem věku 6, 7, 8 let, si myslím, že to je jako primárně cílený. Myslím, že bude bavit i starší děti, právě protože tam má rozměr těch složitějších cvičení, jako je zmíněný kódování, se kterým si můžete hrát. Ale jak říkám, pokud jste dospělí dost na to, abyste si přiznali, že se vás tady to baví, protože mě třeba baví stavit Lego a jsem s ním v pohodě, tak jsem si fakt užil tady tu stavebnici, kdy jsem s dětma mohl sedět, společně jsme jednak skládali, pak jsme hráli a teď v podstatě ta syna jsem trošku jako challengeoval, aby přišel na to, jak to vlastně funguje, aby se jako přišel na to, že tady je nějaký infrakamera, proč tam jsou ty barevné polepky, proč tam jsou ty lesklé polepky a co to pravděpodobně může dělat. A to je na tom jako úplně fantastický. Čili tady ten rok jsem viděl jako spousta zajímavých produktů, ale pokud mě něco úplně odpálilo, tak je to tohleto. Právě tou kreativitou, tou hravostí, vlastně jednoduchostí a tím, jak se schopný variabilně tady věc používat a hrát si s ní. Takže za mě jako Nintendo Labo, klobouk dolů, líbí se mi, jak ta firma funguje, líbí se mi, jak funguje tady ten produkt a myslím si, že je schopen vás zabavit na desítky hodin. A to říkám jako člověk, který nemá moc času, ale pokud můžu, tak s dětma právě podobný stavebnice hry hrajeme, protože prostě ty děti rozvíjejí, vás to taky rozvíjí a společně na něčem pracujete. Snad pro vás tahle rychlá recenze byla zajímavá. Tady to je Nintendo Labo, užijte si ho, pokud si ho koupíte, dejte mi zpětnou vazbu, jestli se vám líbí nebo ne. A jestli i když jste třeba dospělí a děti ještě nemáte, jestli byste do toho odešli, protože to je možná jako na tom, ta specifická cílová skupina, znamená 25 až 40 let lidí bez dětí, jestli by tohle vůbec koupili. Jak jsem to možná koupil, kdyby děti neměl, právě proto, abych si s tím pohrál a vlastně měl radost z toho, jak se dá vzít papír, pár gumiček pro vásku a odrazných polepek a co jste schopni s tím udělat. Mějte se fajn, hezký den, ahoj.